Takhle to děláme my. Nech toho, Juldo. Díky, to je sladká. Hollywood Classic Entertainment uvádí. Jak pak asi chutnaj? Když to neskusíš, nezjistíš to. Je čas. Tento podzim? Oni nás chtějí sežrat! Pryč! A dost. Teď jsem se fakt naštval. Očekávejte nečekané. Kromě ploutví sežere všechno? To si jako myslíš, že mi jen tak zdrhnete? Žraloci na souši. Chodí, neplavou. Mami, ryby žijou jenom ve vodě, že jo? Ano, zlatíčko, jenom ve vodě. Proč se ptáš? Ale jen tak. Již brzy v kinech.